Tak, Agátka je v rozběhu. Agátka srdíčková, krásná princeznička je v rozběhu. No, Jogínek taky, ten se musí hlásit o pozornost. A Agátka je krásná čičinka, která pochází ze Slaného. Přišla do útulku kdysi před lety. Bylo to velký, protože Agátka, krásná princezna, přišla s, vlastně s dalšími dvěma sourozenci jako malá holčička. Kočičky prošly virózou a Agátka zůstala postižená. My jsme tenkrát vůbec nevěděli, co se děje. Nicméně neurologie tělíčka dosti výrazná, přesto Agátka jakoby šplhala do výšek a já nevím, co všechno. A já se zkusím takhle, protože ona má trajdavou, ona se zase otočí a půjde za náma určitě. No a takže oproti jiným kočičkám, které měly třeba výrazně mírnější neurologii tělíčka, ona dokázala vylézt na různé překážky. Jo. Doposud lezla i na vlastně tamhle domeček, na rohovou lavici a měla nedávno tendenci zase na tu rohovou lavici jakoby vyskočit. S tím, že my jsme prošli takovým slabším obdobím, podzim 2020 a potom přelom roku a pár těch měsíců prvních, kde jsme řešili vlastně, vypadalo to na epileptické záchvaty, vůbec netušíme, co to bylo, jak to přišlo, tak to přišlo, pak to odeznělo. My jsme dokonce, když byla v takovém tom největším záchvatovém období, tak jsme ji nasadili léky na epilepsii, ale sice ty záchvaty neměla stlumily, až moc, protože ona jak je neurologická, tak samozřejmě to zvířátko je utlumené a tím pádem ona opravdu, ona si došla na záchodek, ale ležela celou dobu jako placička, takže z toho taky sešlo. Pak jsou ještě jedny léčky, které bychom ji v případě nouze nasazovali, ty jsou na uklidnění a nevadí, když je vysadíte a tak dále. Nicméně, měli jsme klidové období, je klidové období, ale když začaly bazárky, tak dvakrát jsme takový ten záchvatík prodělali a myslíme si, že ona má spouštěč, nějaké stresové prostě, nevím, nějaká událost, protože když byl covidák, tak tady dlouho nikdo nebyl a pak když začaly chodit lidičky a teď to zase ustalo, teďka zase nic, jo. A pak zase, když jsme si říkali, že o bazárku jí dáme do hospitalizačního boxíku a ona nebyla utlumená těmi léky, jako které se podávají při záchvatu nebo jinými, tak ona tam samozřejmě nechtěla být a i to by jí mohlo vyvolat vlastně naopak záchvat. Jo? To, že bychom jí z bazárku dali do hospitalizačního. Přesně se předvádět, nech je jak zátku, nezvykla trošičku. Nicméně nemusí se tady joky předvádět a kousat do nožičky. Ravka, jo, kousat je silný slovo. Jinak se mají rádi, společně leží a tak dále. A Gátka přece jenom s tou neurologií ji budeme trošičku šetřit. A mějte se krásně, tady jsme viděli takhle krásně kočičky. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.